DPS ti hrá? Ještě ušel tady zase ten trailer. Pán prstenů Gloom. Je to prej vypadá, ale to prej vypadá hrozně. Teda takhle, vypadalo to hrozně do posud. Je to špatný aj teď? Vypadá to ještě hůř? What is it precious? The precious, of course. The precious we want. Oni udělají za miliardu Amazon seriál Pána prstenů. A zároveň dropnou hru, kde Gloom vypadá takhle. To je PS3 hra? To je PS, to nemůže, to mi neříkej, že tohle je přece PS3 hra? Co to kurva? Get to higher ground. Co ti jebe, to vypadá strašně, ale nejenom graficky, ale tím movementem, těma asetama. Promo na Lotr hru. What the fuck? What if he watches us, the Dark Lord? What if he sees? To je strašný, ty vole. To je strašný. Vyšel aj gameplay reveal trailer na toho Robocopa. Oh, vítejte v Detroitu. OMG Robocop od lidí, co dělali? Rambo, the video game. In local news, a new crime wave that is sweeping Detroit has already claimed the lives of 21 police officers. Burgs? Disturbance? I'm a big fan. Ah, jsou tady punkové, co vypadá jak Keith Flint. The VR-ko? Can you fly? Is this? Where is all the money? We all saw it hesitate in a life and death situation. Why? Listen, I would trust this guy with my kids. I mean, if I had any. This was just an isolated glitch. Huh. Dead or alive, you are coming with me. Dear Alive. Zlatý časy, kdy se ještě dělali filmy o tom, jak v Americe stříjejí levičáky. Robocopy o tom, že se v Americe stříjejí levičáci? První? Hele, kdy jsi naposledy viděl Robocopa? Že ten Robocop, jako ta myšlenka toho filmu je fakt jako... Fakt opravdu, ty vole... Opravdu... Trošku jako jinačí. Ale ne, a má to být jako teda jako on-rail shooter, jako Rambo, nebo proč to vypadalo tak bídně ten gunplay? Robocop je ostřílení do pér, no, a o pěkně cool boukačce. Jsi ten typ čáva, co si zpívá ve sprše? Jo. Doslova tohle napsal cápek, co dohraje první Bioshock a vyvodí si z toho, že anarchokapitalismus je skvělý nápad. Ano, Bioshock je opravdu manuál, jak absolutně nijak nekontrolovaný kapitalismus může pouze posunout lidskou rasu dál. Tam bude shooting quick time event, jak tam byl ten zaměřovací to. Je to hlavně obouchačce, co vyjíždí ze stehna.
Moje bouchačka zajíždí zásadně mezi stehna. Oh! Někdo mě zastavte! Ne, že bych ti do toho chtěl kecat, ale vyhlídl jsem ti kandidáta na novýho moderátora. Podívej se na Robocopa z 87. a uvidíš, jak tam kosí pankáče. Moment. Ty jsi říkal, kurva, v Americe se točily filmy o střílení levičáků. A teď, jakoby, podívej se, jak tam střílí pankáče. No, to, ano, jasný, to se děje v Robocopovi, ale já teď jako furt ty vole hledám, kde je do prdele ta levice, kurva. Snuntinela, díky za 111, děkuju ti. Čau, Vojto, jak se vidíš za 20 let? Úplně stejně. Já si rok po vydání Duma koupil tuhle pařbu ještě na disketách, 94. To nebyl internet, ty píčo, to si nebyl ještě ty ani. A dnes? Stále pařím. Teď zrovna Bioshock, kurva, jak vy nám to říkáte, B-boomeři, rád se na tebe občas mrknu. Hele, pařba je věčná, užij si Bioshock, boomere, děkuji ti za to doníčko, pař dál, ještě dalších 20 let minimálně. Co tě chutnalo víc, Florde Káňa nebo Blue Mauritius? Já Florde Káňa mi chutná víc celkově. Mundo, díky za stovečku, top donohrnek za kilo, sign me up. Dneska top donohrnek má Ubisoft chat, dneska nemá smysl vůbec donatovat, jenom říkám. Pan Káč rovná se pan Káčko, pan K rovná se pan komunista. I to je velký K. Našel jsem ti adepta na novýho moderátora. Kdy dáš Quake, kdy zahraješ Quake 4, kdy zastreamuješ Quake 4, kdy zahraješ Quake 4, lul. Dobrý den, budeš někdy hrát Quake 4, budeš hrát na streamu na Quake 4, názor na Quake 4, názor na Doom 3, názor na Far Cry 4, názor na Terminator Resist, názor na Hrot Chapter 2, názor na Hrot Chapter 2. Co se ti líbilo, Hrot 1 nebo Hrot 2? Názor na AC Rogue, názor na AC 4, názor na Doom 3, názor na Return to Castle Wolfenstein, názor na Return to Castle Wolfenstein, názor na Return to Castle Wolfenstein, názor na Return to Castle... Chat. Jakoby víceméně tohleto je jednodušší forma Viktora, protože ten se mě taky furt jenom kurva ptá na boomerský střílečky. Výborně, jaká šťavnatá pasta. Hele, včera jsme měli šťavnatý talk stream, ty pičo, tam byly témata. Tam byly opravdu chat tak složitý témata, že vůbec netušíte. Nevím, no, v tom Forbesu si jenom na třetím místě, myslím, že by to MediaShare chtělo. Ty vole, ne na třetím, na čtvrtým, kurva, čtvrtým! Zdropni názor na Return to Castle, můžeš si dělat, co chceš. Oh-oh, ani ne bedna. Ty vole, já nejsem ve Forbesu na bedně, protože jsem nevzal tenhle půl rok bedny. Kovy už se nepočítá, od včera ho smazali a prohrásili za... No jako Kovy je zodpovědný podle těch komentářů na Seznamu. Za vyloženě asi tak jako každý event, který zasáhl lidstvo za posledních 20 let. Hlavně teda Ameriku z nějakého důvodu. We're all living it. Je to tak složitý, že do Wartamer stříhá už druhý den. No on říká, že to chce vydat v jednom kuse a že tam je někde asi jako 2 minuty hudby. A když vyrenderuje to 3hodinový video, tak je to prostě problém, že jo? A já říkám, já nevím, tak co to třeba se stříhat? We don't do that here. We don't do this shit here. 3 hodiny, kámo, uvědomuješ si, jaký to bude mít watch time. Coca-Cola, občas válka. Coca-Cola, sometimes war. Chat. To, co si myslíte, že jste právě slyšeli? Asi to dělali podle daní. Ty si myslíš, jakože prostě komerční ty vole časopis přijde prostě na finančák a zažádá si o daňový přiznání soukromí jednotlivých jako lidí. Hail to the king. A oni jim to prostě musí poskytnout, protože to je jakoby to je v ústavě, že žurnalistům se musí dávat státní data, nebo jako jak to funguje. Normálně z uzávěrky. No z uzávěrky jasně, ale to je jenom pokud jsi žeseročko nebo firma, vole. Ne, když jsi OSVČ do prdele. A i tak to nebude tak jednoduchý, mho. Poté je hororovka, už je to třetí den, Vojto. Proč jsme stále v tomto vězení? Fallout! Chat, v žádným vězení nejste, vy jste si to akorát sugerovali, by idioti. Ed Agraelus, Fall Girls, ukáž. Co?
co to kurva je? Tam je mnohem lepší videohra. Co ti jebe? Jdem to hrát hned.